mikrofonu teď autor hat-tricku a jedné asistence z dnešního utkání Honza Natov. Honzo, výsledkově to vypadá, že ano, ale byl ten výkon podle vašich představ? Tak je to od začátku sezóny. Vždycky se nám povede první třetina, potom polevíme, proto si dneska Jirka bral i time, protože zase jsme neplnili to, co máme. Takže já si myslím, že podle představ by to bylo, kdyby jsme nasypali třeba ještě 5 gólů. Takže výsledek hezký, body jsou doma, ale hra ve druhé třetině nic moc. V té přesilovce říkali jste si, že tuhle tu akci provedete, protože to vypadalo jako velmi spontánní akce a krásná střela pod břevno. Když jsme se před zápasem koukali na video, jak hrajou oslabení, tak jsme si říkali, že určitě něco nacvičíme, zkusíme, ale protože tím, jak bránili, tak mi dali prostě prostor, který jsem chtěl využít a chtěl jsem si jít pro hetry, takže jsem to tam Karlovi zavěsil. No. Čeká vás teďka velmi náročný program, ať už v extralize nebo v poháru. Připravovali jste se nějak speciálně na ty velmi těžké soupeře? Tak nechci to říct špatně, ale teďka jsme ještě neměli až na Brno velkého soupeře. Teď přijdou 4 velké utkání během 8 dní, kde se rozhodne i o postup do semifinále poháru. Takže já si myslím, že se uvidí, jak na tom jsme. Hned první zápas v Boleslaví, který nás čeká za týden, takže určitě se na to připravujeme, trénujeme na to i víc než na jiný soupeře a já doufám, že všechny 4 utkání zvládneme. Honzo, děkuju za rozhovor. Já taky děkuju. A nyní u mého mikrofonu vyhlášený nejlepší hráč domácích, Kuba Renčín. Kubo, v zápase jste měli spoustu šancí, ale nedokázali jste je proměnit. Myslíš, že to je ta aura Tomáše Kafky nebo ta střelecká impotence, že jste nedokázali ty šance všechny proměnit? Myslím si, že Kafka je výborný golman. Tlačili jsme se do těch střel z každé pozice, ale nešlo to, prostě zachytal fakt výborně a snad příště to bude lepší. Přesto ty jsi byl jediný, kdo mu dokázal střelit gól. Jak vlastně ta situace vznikla? Ty ses tam dostal k tomu balónku od Milana Bíny, ale nevíme, kudy tam ten balónek vlastně propadl. Šli jsme break 2-1 a Milan Bína mi to šikovně prohodil a já jsem na dlouhou hokejku to tam šoupnul Kafkovi mezi nohy, z betony, klasicky. Příští týden hrajete televizní utkání se Spartou. Už jste se nějak speciálně připravovali na tohleto utkání? Speciálně jsme se ještě nepřipravovali, ale určitě chceme ukázat naši hru v nejlepším světle prostě v televizi a aby jsme už konečně taky vyhráli druhý utkání a v televizi bylo by to super. Kubo, díky za rozhovor.